Jarní práce na polích u kokor jsou momentálně v plném proudu. Současné počasí zemědělcům zatím přeje. V současné době to počasí nám samozřejmě nahrává, že je nějak bez toho deště, i když bychom už ten déšť v blízké budoucnosti velmi potřebovali právě na ty zasete i na ty loňské vzešlé a živořící v současné době plodiny, a doufáme, že teď příští týden voda přijde a bude to dobré. Větší starosti farmářům nejenom v našem kraji dělá neustálé zdražování. Největší problém je s hnojivy, kde ty ceny vzrostly meziročně v průměru o 300%, což je teda dramatický nárůst. Naftu, to vidíme asi všichni, jak se zdražuje u benzínových pump, ale samozřejmě i pro nás. Cenový vývoj v těch vstupních nákladových položkách, ať jsou to hnojiva, chemikálie a další, je úplně ne ani překotný, ale přímo bouřlivý. Běží, skáče nám to o stovky procent až, hlavně dusíkatý hnojiv. Třeba tento traktor denně spotřebuje 250 litrů nafty. Zemědělcům proto náklady dramaticky rostou. Velký vliv na farmáře má i současná válka Ruska proti Ukrajině. Máme zprávy, že tam prostě dochází k výpadkům, co se týče obhospodářování polí, takže všechny komodity, které jdou z Ukrajiny, ať to je slunečnicový olej, Ukrajina je, myslím, z 80% výrobce slunečnice, který se dováží do Evropy, slunečnicového oleje a slunečnice, takže to všechno bude mít veliký vliv. No. Pšenice stoupla od minulej žní zhruba o 100% její cena a myslím si, že to ještě není konec. Rostoucí ceny se zřejmě projeví u potravin pro koncové zákazníky. Určitě, to už vidíte dneska, že cena rohlíku byla před nějakou tou vlnou zdražovací někdy v listopadu ještě korunu 80 a tak dál. Dneska už je, myslím, kolem 2,50. Myslím si, že ty rohlíky skončí kolem 5 korun na podzim. Tak potraviny asi už se nezaznamenaly, že rostou. Ten růst tady asi ještě bude. Jak ten růst bude velký, to skutečně ukáže asi nejbližší období. Josef Čermák, Televize Morava.